Jessica Malečková přehrála Alenu Kovačkou 7-5, 6-2. Jessico, první set byl možná asi trošku náročnější, než jsi představovala. Jak jsi to viděla ze svého pohledu? Já bych řekla, že celkově ten celý zápas byl dost náročný. Musím teda pochválit Alenu, ta hrála výborně. Podle mě je 15 let nebo kolik, jestli se nepletu. A strašně se mi líbilo, jak celý ten zápas se chovala, jako na to, jak je mladoučka, tak opravdu klobouk dolů a já jsem ráda, že jsem to zvládla. Z její strany teda musím říct, to byl velice zkušený výkon, vlastně když opomenu jako pár chyb při servisu, tak vlastně to byl velice povedený výkon. Jo, jo, jak říkám, že oba dva ty sety byly opravdu náročný, celý ten zápas byl náročný a těžký, takže jsem ráda, že jsem to zvládla. Co si myslíš, že nakonec rozhodla, abych to viděl právě asi spíš na ten servis, obzvlášť v tom prvním setu, kdy Alča ztratila hodně zbytečných míčů tím. Myslím si, že možná to mohly být ty dva gemy, které pak ve finále rozhodly. Já si myslím, že v těch důležitých chvílích jsem neudělala moc jako nevinucený chyb, tak si myslím, že to rozhodlo. Že i myslím, že tam mi trošku pomohla, že dala nějakého deblíka, takže tady takovýhle klíčový moment, tak si myslím. A druhý se tam už asi to měla poměrně pod kontrolou, bylo to trošku klidnější, jak jsi to viděla, asi podobně předpokládám. No ale furt to bylo, měla jsem 4-1, furt tam jsme se tahali strašně ten dlouhý game, jako, takže furt to bylo, že musel člověk prostě každý míč odmakat na 100%, takže tak. No a jak se ti obecně hraje proti těmhle mladým holkám, vlastně Alče 15, hrál se s Niky Bartuňkou, to je taky ročník 2-6, jak se ti hraje proti tomu jakoby jejich divokýmu stylu, řekněme, koukatelnému? No, tak mladá generace přichází, že? Tak to je jasný. A já to nějak neřeším, že jsem ráda, že jsme si zahrali super zápas a že jsem ho zvládla. Mm-hmm. Letos zatím většinou to je první kolo, druhé kolo, zatím jsem koukal, kam postupuješ, jak to vidíš, teď máš první krok za sebou, jak to vidíš na tenhle turnaj, myslíš, že bys mohla dojít ještě někam dál? Já nevím, já jdu prostě zápas od zápasu, takže zítra mě čeká další zápas a tam se budu snažit podat nejlepší výkon a uvidíme. Rovno ti můžu říct, další zápas bude s nasazenou sedmičkou Priscilly Hon z Austrálie. Znáš soupeřku, budeš se na to nějak připravovat, co od toho zápasu čekáš? Soupeřku znám, ale hodně dlouho jsem ji neviděla. Myslím, že jednou jsme i dokonce proti sobě jednou hráli, ale už je to strašně dávno. A budu se připravovat jako vždycky. A Zdeška, co si můžeš říct, něco do toho dalšího zápasu? Jsem ráda, že jsem ho zvládla a být furt takhle každý míč zakousla a makat každý míč a být pozitivní a užívat si to.